Dobrý den. V sobotu 16. listopadu večer nápis na balkóně v Moravskokněžické Sokolovně vítal všechny příchozí na tradičních krojovaných Martinských hodech. V úvodu večera pan starosta všechny příchozí seznámil nejen s programem tohoto večera, ale i nedělního dne. Dobrý večer, vážené dámy a pánové, srdečně vás vítám u nás v Moravských Knížicích na Martinských hodech. Už jsme se na vás ohromně těšili, až se zase všichni takhle sejdeme. Já bych tady mezi náma chtěl přivítat dechovou hudbu Lidušku z Dolních Pojanovic. Dechová hudba nás bude provázet celým večerem až k těm ranním hodinám a myslím si, že to bude výborná zábava. Jsme na ně zvyklí. Jinak vám představím hlavně Stárka hlavní Stárkou, Ondra Lidmila hlavní Stárek, Jitka Hrdníková Stárkova, hlavní Stárkova. Slušnosti vypěla, že prověřeme. Ondra má to hodový právo, tak to je prostě asi mám jako první. Já bych vás chtěl, samozřejmě mám popřát, aby se vám tady na zábavě ohromně líbilo. Teďka po tom krásném úvodu... Po slavnostním nástupu krojované chasy přišla na řadu beseda.